její zázvy u dalšího videa. Dneska je to Minecraft Horror. Jdeme to. Kdo je horor? Dobře. Je u tady. Je nejsi. A, můžu s tím dát. Můžu nějaký s tím, aspoň. Můžu nějaký, že by se nejáš nějaký papíry. Ale to je od mapy, že jo. Už skáká. Chyba to? Jako Minecraft, ale. Jdu zase zpět. To je co je. Přijedu. Okej. Dobře. Kámo. Už jen dva. Kde to musí být nikde. Co tam? Říkám si... Do něco? Víš, že to je. To se nebylo za něco. Kdyby mi nejde,
所以就是说，我们主要是背回去。真是不安逸啊，就是哎，这不也比这个你不说的这么样啊，这个是这么的这个是我爸爸比一个也能 OK。Eu beijei de escrito aqui, hein? Isso é do amor de Deus. Isso é a última vez que caí aqui.就是那几个是不毕业，咋死的？然后当的是就没事了，有事的呀。Let's keep it pushing me down. That's it.Se eu pedir com meu auto,
31. Thank you.
Tschüss. Does she don't see what I've said? She's lady. Nie zaś nie było. See them, huh? She didn't. We got more ways to put it in a stone scheme.
tady. Ještě demo. Slyšela to jenom už ani to. Prostě je to lepší. Je to se jako toho se jmenuje, je to ještě demo, no. Takže jo, uvidíme se dalšího videa. Zatím čus. Tomorrow is so-